GTAčko, vítej v 21. století. A ne, teď nemyslím žádné nové GTA 6. Na to si musíme ještě počkat. Pokud se zde ale nejde někdo, kdo stále hraje pátý díl, máme pro vás drobnou, ale přesto skvělou zprávu. Do hry konečně míří alternativní styl běhu. Po téměř 10 letech si totiž můžeme přestat odírat palce při zběsilém ťukání do tlačítka, ale prostě a jednoduše ho teď bude stačit zmáčknout a držet. Jak prosté, co? Nová aktualizace dorazila 13.6. a kromě nového obsahu do online modu obsahuje další malé změny, které vám ale ulehčí váš každodenní život ve světě GTA. Jde sice o drobnosti, ale fanoušci jsou ze změn nadšení a mohlo by to naznačovat, že GTA 6 od starého konceptu mačkání už na dobro opustí. Najde se tady ještě někdo, kdo stále hraje pátý díl? Are you okay? Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run.